Natěž Lilia říká, ne, nepřichází v úvahu, já tě tady s tím psychopatem samotného nenechám. Rosalind to tak ale nenechá a přece jenom přichází tady se Patrickem a ptá se ho, hele, máš něco společného s úmrtím Haru a přece jenom by to logicky dávalo smysl. A Patricka, jak to obvykle umí všechno nechat na prostém klidu, tak tohle toho opravdu urazí a naštve se na Rosalind. A pokud náhodou byste chtěli toto rozšíření vyhrát, mrkejte na první díl této série, kde se dozvíte, jak se zúčastnit soutěže o toto rozšíření. A já jen v rychlosti připomenu, pokud se vám tento díl bude líbit, hoďte dolů like, napište komentář nebo se přihlaste k odběru. Pokud se mě rozhodnete podpořit, můžete tak udělat skrze můj kód Adam Main. Společně s EA mě teď můžeš zcela zdarma podpořit při nákupu jakéhokoliv přídavku do The Sims 4. V EA aplikaci v košíku vlož do pole promokódu Adam Main psáno dohromady a klikni na apply. Nebude tě to stát nic navíc a část částky půjde na další rozvoj a podporu mé tvorby. Moc si toho vážím a za každou podporu děkuji. Kód Adam Main dohromady. Načež se pak ale hned omlouvá a říká, víš, já potom, co teďkom vám umřela máma, vlastně potom, co umřel Haru, mám tak trošičku obavy ze smrti. Probírá strach ze smrti. Rosalind říká, hele, takové věci může mít úplně každý. Rosalind mu na to odpovídá, hele, takové pocity může mít úplně každý. A radí mu, aby si třeba promluvil s někým starším, někým, kdo měl třeba k smrti trochu blíže. Což Patricka teda velice potěší a naopak je perfektně jako až překvapený z toho, jakým způsobem Rosalind byla schopna na tu situaci, když se vlastně on přiznal k něčemu takovému, řekněme, možná trochu ostudnému, tak se mu líbilo, jak Rosalind krásně zareagovala a dokázala mu v klidu pomoci. V ten moment mu tady normálně zmizel ten strach ze smrti a máme tady pouze teď jenom strach z neperspektivní práce. A máme tady novou romantickou dynamiku, milá. Tak láskyplné, vypadá to, že Seminka Rosalind a Semink Patrick se mají rádi jako kamarádi, ale taky jako milenci. No, nevím, jestli jako milenci se mají oba opravdu rádi. Romantičtí partneři s milou romantickou dynamikou častěji provádějí romantické a přátelské zábavné interakce a mají v srdci toho druhého významné místo. Řekli byste, že mezi sebou mají milou dynamiku, já myslím, že ano. Nicméně, zpátky teda k Lily. Lilia říká, ne, ani náhodou, já tady samotno nenechám s tím psychopatem, tady si dávám postel, ten svůj počítač jde někde jinde a vyhodí ho tady, úplně prostě vystěhuje ten stůl, ona prostě jak je v tom rauši, tak ona je prostě schopná úplně všeho. Rosalind teda říká, wow, tak ty budeš bydlet tady, jo? Tak vítej u mě doma, už to tady je teda dva. Lilia okamžitě říká, vyhoď toho blázna konečně. A Rosalind, ve které to už začíná tak krapet vřít, říká, a proč bych já neměla vyhodit tebe? Lilia na to naštvaně odpovídá, teď on mě podvedl, měla jsem tu fundraising akci a on ji celou prostě si vzal pro sebe. Choval se ke mně naprosto otřesně, naprosto mě prostě zneužil. Načež Rosalind povídá, aha. A ty, když jsi ho podváděla, tak to ti přišlo jako v pohodě? Lilia říká, když jsem ho začal podvádět, tak stejně mezi námi to už bylo špatné a bylo jasné, že spolu nebudeme. Navíc s Haruem jsme měli čistě vůhu vztah, jo? Rosalind povídá, podvádění jak podvádění. Lily už začínají docházet argumenty a říká, pro boha, je to vrah, hrozí ti nebezpečí, kdo ví, co udělá příště, je to úplný magor, je to psychopat. A jak jsem říkal, v Rosalind to vážně už začíná hodně vřít a tak řekne něco, co možná úplně tak nemyslí a říká, víš co, ty jsi úplně stejná, jako byla máma. A nejen jako máma, úplně stejná jako babička. Všechny tři jste úplně stejné. A víš, možná, kdyby si nezpůsobovala mámě takové problémy, tak by tady máma ještě byla. Já říkám, a dost, to si vážně přehnala. Víš co, je pro mé i tvé dobro, abych tady zůstala. Ráda to taky nedělám. Mezi jejich vztah byl tedy vražen obrovský klín. Když se podíváme, tak obě dvě tady mají ranění. Rosalind se ohledně Lilie cítí navíc rozesmutněná a Lilia cítí vůči Rosalind trhlinu ve vztahu. Ač to jsou stále super sourozenci a mají skvělý kamarádský vztah, mají aktuálně dynamiku náročnou. Petr si zde mezi tím dal něco dobrého k jídlu, k jeho zdravému životnímu stylu, novému zdravému životnímu stylu, takže tady i pro všechny udělal tuto špenátovou fritatu,
a samozřejmě slyšel, jak se holky hádají a těší ho, jakým způsobem v podstatě Rosalyn ho brání. Jestli něco, tak ten negativní přístup směrem od Lily je tady tyhle ty dva ještě více k sobě zbližuje. Rosalyn, ať se to nesnaží dělat nějak schválně, tak v podstatě natruc se snaží být víc blíž a blíž k Patrickovi. Její aktuální přání je muchlovat se simíkem Patrick. A ono vás to možná trochu překvapí, ale tihleti dva se vlastně do dnešního dne ani nepolíbili. Teď se to konečně změnilo a zlomilo. Máme brzy ráno a prostě jednoduše Lily to nedá. A snaží se na internetu zjistit další informace. Volá lidem, zjišťuje si víc o té smrti. Zároveň Lily tak trošičku, řekněme, narazil. Přece jenom v jejím životě už není nikdo, s kým by si takhle blízko dokázala promluvit. Táta je pryč, teď už i máma je pryč. Sestra jí nenaslouchá, v Tomarengu aktuálně není a od Milese, Katie či Atlase se trochu vzdálila. Je zde ovšem jeden jediný simík, který ji vždycky vyslechl, který byl vždycky na blízku a který možná až trochu moc narušoval její soukromí. Ano, je to děsivé, ale siminka Lilia prostě touží potom promluvit si se svou velkou láskou. Tím není nikdo jiný než Sam. Já jí tady tohoto přání v podstatě uzamknu. Rosalyn je teda ta poslední, která tady ještě spí. Ale zcela upřímně měla vážně šílené sny. Je celá rozpolcená v morálních zásadách, jež má vůči své sestře v momentě, kdy vlastně chodí s Patrickem. Na druhou stranu, proč by bránila někomu, kdo s ní chce být? U své sestry útěchu najít nemůže. A Patrick je teda ten jediný, s kým se v podstatě může vypovídat. Vypli nám elektřinu a s tím nám teda očividně vypli teplou vodu, protože máme tady boiler, který funguje na teplou vodu. Přímo tady u nás a zároveň jsem si také všiml, že Lilia tady má, jakmile znají tajemství dva, už to není žádné tajemství. Zjistila nějakou šťavnatou věc, to znamená pravděpodobně počítám, že zjistila něco o úmrtí Harua a vydala se to tedy zjišťovat. Máme tady přímo napsáno, že už by měla opravdu jít, díky po to příjemné, uvidíme se později. Mně se líbí, že ona tady dává ty špagety s cizrnou a jestli nevíte, tak ona má ráda nezdravé jídlo. Tohle je zdravé jídlo, takže je to absolutně nechutná, ale připravil to pro ní Patrick, takže to prostě sedí, i když to prostě naprosto se jí to hnusí. Určitě si musí dokonce udělat kávu. No nemůže se dělat kávu v podstatě. Může se aspoň tady zajít na kávu, prodávají tady vůbec kávu. Ne, to je jídlo, ten nechcu, tady nám, ne, prodávají horkou čokoládu. Říká, ty vogo, ale já potřebuju kávu, lidi, já potřebuju kávu. Zatímco je velmi soustředěná, mohli bychom teda vyrobit nějaký nový šperk a mohli bychom třeba udělat nějaký krásný náhrdelník, do toho dát třeba nějaké to zlato a krystal dát diamant. 537 simolónů není vážně málo, ale mohla by do toho jít, teda celá mokrá, ale let's go, aspoň zábava jí přibude, protože tohle to je něco, co jí opravdu baví. Přece jen je to ale zdlouhavý proces, během kterého má šanci hodně nad vším uvažovat a říká si, tyjo, a co kdyby Patrick to vážně udělal? Má prostě v hlavě hromady různých myšlenek a nemá je s kým sdělit. A tak uvažuje, co kdybych já znovu otevřela tu aplikaci Huamora. Vymění si tady fotku, dá si tady úplnou jinou a dívá se, kdo tady vlastně je. Je tady Joltik, tak toho už známe. Pak je tady Marek, Richard, hele, ten je dítě oceánu, to jí bere, ale je milovník umění, to ona zrovna dvakrát moc nemusí. Je tady Sam, což je další ex od Lily, zajímavé, můžeme si ho tak jakože, ne, jo, já, o, jejda, nevadí, jdem dál. A je tady Josef, a je tady Owen, pozor, aktivní, což Rosalyn bere, a dobrodružný, což taky Rosalyn bere. Aplikaci pak ale zavírá a říká si, ne, budu se na to soustředit, co mám dělat. V tom ale někdo naštvaně zaklepe na dveře. Rosalyn říká, tak dále, a on je to naštvaný Manuel, který říká, já jsem teďkom dole cvičil v posilovně a z ničeho nic mi vypadla elektřina, je to takhle i u vás, je to všude? A Rosalyn říká, jo, dneska je výpad elektřiny, já se někdy něco opravujou, mám pocit, že to mají znovu nahodit až večer. Načež Manuel říká, no tak to je super, tak to je jediné, co můžu posilovně tak dělat, je maximálně jít na stroj, ale já jsem zrovna dneska chtěl cvičit nohy. Takže páze jako nefunguje. Maximálně se tak půjdu zaplavat. A Rosalyn, jak je prostě taková strašně neohrabaná, tak jako... A co kdyby šla s váma? Manuel je naštvaný, tak jako je taky ve stylu... No, mi je to jedno, tak klidně. A
tak jsme se šli jenom tady dolů a objevili jsme se zde v posilovně, kde mám pocit, že jsme tady ještě nebyli. A Manuel říká, žádné loudání, já jdu cvičit. Do toho nám volá Lilia, jestli si chcem pokecat, tak dáme OK. Proč nám vždycky volá, když jsme na záchodě, jako, může to vysvětlit? A Lilia říká, Rosalyn, já jsem poznala někoho, kdo by nám mohl pomoci objasnit tu vraždu, opravdu. Ale budu potřebovat tvůj byt, protože no, u mě v bytě, já nevím, jestli jsi viděla můj nový byt, tam jako úplně není zrovna dvakrát místo na to. Já potřebuji něco dotáhnout a ty máš hromadu místa. Rosalyn, prosím. Takže Manuel prostě tady přišel na záchod a říká, tak přišla si tady cvičit, anebo to budeš vybavovat na záchodě. A Rosalyn říká, tak pojď, já ti ukážu ty jo, jak to umím. A jde tady normálně na tyhle ty schůdky a jde mu předvést, jak skáče šipku. Říká, dívej, tohle skáču šipku já takhle, jo? Ooo, ale skočila to jako docela dobře, musím říct. Manuelovi se to taky líbí, hele. Rosalyn se dozvěděla, že Manuel umí dovednost kytara. A atletika. Přijde mi vtipné, že prostě mají tady mluvit o plavání, ale reálně tady nemají, že mají plavat. A jakmile se Manuel trošičku sklidnil, tak začíná být s ním docela i zábava. Líbí se mi, že vám nevadí ohrané vtipy o lamách, mám prostě pocit, že mi dobře rozumíte. Katie, a máš pocit, že to vážně bude fungovat? Ptá se Lilia tady Katie Chopry. Načiž Katie říká, jo, věř mi, v Hollywoodu se to používá neustále. Ty ani nevíš, kolikrát médium bylo schopné objasnit případy, na které si netroufli ani ti největší detektivové. Vypadá to, že... Naprosto nečekáně, úplně na stejném místě, kde jsme my, tady Lilia probírá s Katie opravdu zajímavý způsob, jak zjistit, kdo je vrahem Harua. Světlá stránka, vypadá to, že semínka Lilia se právě zkamrádila s optimistickým Simíkem. Optimističtí Simíci vždy vidí sklenici spola plnou. Jo? Má rada optimistické Simíky, proč by upřímně neměla? A já jsem tady na chvilku odešel a teď se vracím a dívejte na to. Rosalyn se tady předvádí před Manuelem a Manuel jí to vrací tím být cílem flirtu, že s ní flirtuje. Rosalyn to překvapivě přijímá, já nic nedělám, já tady jenom sedím a sleduju to. Oni si normálně vyměňují čísla, dívejte na to, takže vyměnili si spolu čísla. A ona nyní má úroveň romantiky na druhé úrovni. Rosalyn se může podělit o dáreček pro miláčka. Lilie říká čau, no tak tebe jsem tady teda vůbec nečekala. A hele, jakého fešného muže tady máš. Lilia je prostě nadšená, že vidí v podstatě Rosalyn s někým jiným, než je Patrick. Koho dvakrát moc netěší, že tady potkává Liliu, tak je to právě Rosalyn a říká, o můj bože, hej, píše nám Patrick prostě, jo, teďka aktuálně. Ahoj, jsem v práci a je to dost stresující, ale chtěl jsem tě zavolat, zeptat se, jak se máš a hlavně říct, že tě miluji. Taky tě miluji a nesu jídlo. Hezké, děkuji, vrátit se k práci. Pane bože, já teďkom úplně nevím, ale já mám pocit, že teďkom... V tomhletom momentě Rosalyn tak trošku má jiné zájmy, možná. Ale nicméně, já myslím, že by dala... Hezké děkuji prostě. No, nemáš záč asi. Ty vole. On něco tuší normálně, jako jo. Dívejte na to, jak je taková jakože strašně ještě obezřetná, snaží se v podstatě s ním úplně neflirtovat. Nicméně, řekněme, s Manuelem to jde úplně jednoduše, protože jakoukoliv lehkou věc, kterou ona jenom nadhodí, nějaký lehký flirt, tak on to okamžitě zpětně opětuje, jakože s vážně silným druhotným záměrem, prostě flirtuje na plnou hubu, já už tak řeknu. No konečně, tady máme plavat společně, tak šup, dokud, ať máme aspoň stříbrné, Ježíši Kriste, ne, no krása. Získána odměna, wow, sice ten se nekonali přímo o něj stroje, to ani nemuseli, přece jenom tady
vem tak spolu, že jo. Ale bylo to celkem příjemné rande. Máme kytici zářivých růží. A Seminka Rosalind se dozvěděla, že Manuel je profesionální pianista v zábavním centru, kdo hraje ten nezlobí. Patrick, protože už to prostě nemůže vydržet, přece jenom jeho přítelkyně Rosalind, mu poslední zprávou to vydala docela hnusně, tak se snaží v podstatě nebýt jako stíhačka, ale i tak naprosto netrpělivě na ní čeká. No a aby to čekání nějak zkrátil, tak tady hraje videohry, jak můžete vidět. Nicméně máme tady pohromu na zahradě. Použít sprej proti škůdcům, vytrhat všechny zasazené rostliny. Jak vytrhat všechny? Cože? Ne. Rychle. Použít sprej. 250? Rychle. Ne, já nebudu nic vytrhávat prostě. Postříkej to. No, tak, je to hotovo. Je to nějaký prach, Ježíši Kriste, pojď to povysávat, tady normálně prostě musíš zlehka povysávat aspoň, jo. A Ježíši Kriste, tady se objevila plíseň na zemi normálně, tak to musíš zničit tu plíseň. Jak vidíte, Patrick se tady o tohoto místo stará teda. Aby ne, v podstatě tady je jediný sám už několik hodin a neví, kde jeho drahá přítelkyně aktuálně je. Je nicméně opravdu už velice unavený a tak půjde teda spát. 2:37 a dívejte na to, kdo se vrací domů sám od sebe. Rosalind. Tak, já ji teda pošlu, aby v podstatě nenápadně vklouzla do postele a jde spát společně právě tady s Patrickem. Jedné věci, které jsem si všiml až poté, vlastně když to rande skončilo, že jim automaticky tady naběhl ten jejich romantický vztah a mají teďkom vůči sobě nějaké romantické pocity. A je, přesně jak jsem říkal, v momentě, kdy se Rosalind vrátila zpátky domů k Patrickovi a vlastně úplně zmizela z takového toho, hele, tady je nějaký cizinec, kterého vůbec neznám a můžu na něho vybalit všechny své strasti, tak najednou je zpátky doma a všechny ty strasti se na ní opět zpátky navalily. Nedostatek kontaktu s ostatními působí nepříjemnou osamělost. Přimějte svého simíka, aby pracoval na svých vztazích nebo se naučil být spokojený ve své vlastní společnosti. Nezapomínejte, že samota nemusí znamenat osamělost. Je osamělá prostě, strach ze samoty. Seminka Rosalind zažívá intenzivní úzkost a strach kvůli snížení romantické spokojenosti ve svém vztahu. Pokud s tím nic neuděláte, začne se při snižování spokojenosti cítit napjatě a smutně. Patrick se tady cítí nespokojeně, v 6 hodin stává a vidí, tady je i Rosalind a tak nenápadně jí prostě jako zbudí, jako Ježíš, promiň, lásko. Já jsem tě nechtěl zbudit. Ona, to je v pohodě, já stejně musím strašně rychle běžet na záchod. A Patrick je úplně, no ale počkej, já potřebuji taky. A on říká, tak běž na ten vedlejší, sakryš. Kdo mezi tím také stihl dorazit, samozřejmě je Lilia. A právě včas. Protože Patrick bude mít velice záludné otázky na Lily. Nicméně chce to v soukromí probrat a tak jde tedy do pokoje. Nicméně v podstatě tady nebudeme dělat, že prostě nebudeme poslouchat a Lilia bude poslouchat za dveřmi, přece jenom pro ní to není nic neobvyklého. Patrick je láskař, tudíž tuší, že být na tady Rosalind zlý ničemu nepomůže, hlavně v momentě, kdy zažila opravdu markantní tragédie. Tudíž jeho přání opravdu je chovat se přátelsky k Rosalind. A musím říct, že mu to jako docela jde. A tady Rosalind reaguje velice dobře na tady tyhle ty jeho flirtovní narážky. Dokonce máme tady změnu v přitažlivosti. Simík Patrick se dozvěděl o Simince Rosalind víc a teď se k ní cítí být více přitahován. Dívejme na to. Dokonce se nám tady objevila ta ikona přitažlivosti, mít co více přitahování k Simíkům, kteří se vyznačují něčím, co je bere. Patrick, jak je teda velice dobrý řečník, tak v podstatě do té své řeči tak jako nějak zapřede, co vlastně tady dělala tak včera a proč vlastně přišla tak hrozně pozdě. Načež v podstatě Rosalind odpovídá a Rosalind vysvětluje, hele, prosím tě, byl tady takový simík, jo, on tady přišel, protože byl trochu zmatený z toho, že včera nefungovala elektřina, no a já jsem se v podstatě nabídla, musím říct, že to bylo z mé strany, že tam prostě skočím s ním dolů a že tam trošku zaplaveme společně, víš co, přece jenom tady to město pořád stále neznám, nikoho tady okolo neznám a neboj se, nic víc, než v podstatě nějaký přátelský pokec to nebyl. A jsme se trošku zakecali, protože jsme si docela sedli. Já tě určitě třeba s ním někdy seznámím, víš, jako jo. No a do toho všeho vpadne do pokoje Lilia a říká, ne, víš co, oni spolu naprosto cukrovali, jim to tak krásně slušelo, Ježíši Kriste, to byl ten nejkrásnější pár pod sluncem.
A v ten moment můžete vidět, jak se začala Rosalind tvářit a jak vítězně a namyšleně se tváří Lillian. Nicméně to by pro tuhletu epizodu už bylo opravdu všechno, byla napěchovaná příběhem opravdu, tudíž já to nebudu prodlužovat, jenom připomenu, že stále můžete soutěžit o toto rozšíření, podívejte se na první díl série, abyste se dozvěděli, jak se můžete zúčastnit. Pokud se vám tento díl líbil, hoďte mi like, napište komentář nebo se přihlaste k odběru a můžete mě samozřejmě podpořit skrze můj kód AdaMain, její aplikaci. Mějte se krásně, u dalšího dílu se na vás těším, susu.